Jsem moc rád, že tady můžu být s váma, jsem moc rád, že se vás tolik sešlo. Jsem moc rád, že je tahle ta doba, jsem moc rád, že mě je tolik, kolik mě je v této době. Jsem moc rád, co se děje tento rok a jsem moc rád, že dneska v Olomouci vám můžu představit kus svého života. A jsem moc rád, že některým z vás to pravděpodobně bude užitečné k vašemu životu. Jmenuji se Marek Ščotka, přijíždím za váma z Ostravy, mnozí mě už znáte, ať už z internetu, nebo osobně. A já jsem rád, že se některým z vás můžu dneska setkat osobně, můžeme se poznat a možná posuneme naše životní příběhy o kousek dál. To, co jsme se dneska rozhodli tady představit, je téma, které pro mě je více než žhavé, více než osobní. Je to téma, které je pro mě, řekl bych, možná úplně stěžejní v mém životě a je to téma, které dovoluju si to dokonce i s nadsázkou říct, že mě to zachránilo život a zachraňuje dneska. Nejenom život můj, ale možná i všech lidí, kteří se mi dostávají pod ruce. A je to téma rodinných trojúhelníků. Věřím, že tady mezi váma jsou někteří, kteří už viděli moje video prokletí prvorozených. Jo? Viděli jste to? Bezvadné. Pokud by se podařilo, já bych to video dneska právě rozšířil o něco, co se v tom videu nedalo říct. Právě proto dneska jsem si dovolil spoléhat na to, že tady většina z vás bude těch, kteří už jsou trošku do toho tématu vtažení. A chtěl bych to uvádět dneska na úplně konkrétních příkladech, tak abyste opravdu věděli, co to rodinné trojúhelníky jsou a jak je uplatnit v praxi. Jo, jak je použít vlastně pro tu vaši každodenní život a schopnost. A jak to nejenom použít v každodenním životě, ale taky jak to vlastně předávat druhým lidem, protože mám pocit, že tady ta jednoduchost obsažená v rodinných trojúhelnících je tak jednoduchá až pochopitelná pro úplně všechny, mám pocit. Nevím, jak vy, ale mám pocit, že když třeba lidi chodí ke mně na osobní konzultace, tak často už po prvním setkání se dějí velikánské zázraky, ať už na té osobní bázi, tak i na vztahové bázi doma, jo, mezi rodinnými příslušníky. Ale to, co je na tom nejvíc nádherné, a to je, vy, co mě znáte trošku díl, tak víte, že jsem opravdu bojovník za děti nové doby. Já prostě miluju děti nové doby a nenávidím tady ten náš pravěk, vlastně, ze kterého pocházíme my, jo, ten pravěk, který začíná číslovkou 1900, kdy ještě se snažíme do tohleté doby přetahovat staré manýry, staré softwary a snad možná upgradeované staré Windowsy. Jo, takže jsem ten, který opravdu stojí jako ombudsman, abych chránil myšlenky nové doby, drzost těch mladých drzounů. Mně se to prostě líbí, jak oni jsou. A protože si sám připadám od malička jako rebel, který vždycky rebeloval na systém. Věřím, že tady určitě se někde potkám s někým, kdo je podobně naladěný, že jo? Jo. Rebel na systém. A nevím, do jaké míry jste třeba znali věci, vlastně, co se týče nějakých generačních problémů a generačních vlastně vztahů, ale jestliže my pocházíme z generace, která zažila jak starý svět, tak vlastně ty revoluční časy. A dneska, když svým dětem říkám, to bylo v době, kdy mě bylo třeba 15, tak oni říkají, to bylo v minulém století. A mají pravdu. Jo, pro ně vlastně ta doba je velice opravdu jako pravěk. A to jste měli ještě dřevěné hračky, taťko, že? Jo, to je často otázka. To byly ještě, jo, mobily jste měli dřevěné, chápete. Takže krásně já tam jde vidět, že ta dnešní mládež opravdu se vůbec už jako nedotýká žádných těch přesahů vlastně z toho našeho věku. A mně se to líbí, že lidé, kteří chodí na moje přednášky, tak jsou v podstatě takoví bojovníci, kteří už dokážou díky třeba i těm informacím, které slyší na těch mých přednáškách, už lépe pochopit právě tady tyhle ty mladěchy. Lidi, kteří vlastně otvírají v sobě cestičky, které mohou způsobit to, že připravíme jako generace zodpovědně vlastně krásnou živnou půdu pro všechny, kteří přijdou po nás. V tom se cítím jako že kovaný docela fest a jsem rád, že mi je tolik, kolik mi je, protože když si jenom uvědomím, že mám před sebou ještě víc než půlku života, jo, první půlku života, no, no to asi zhruba, asi tak nějak, tak když si jenom představím, že to úžasné, co jsem zažil vlastně doteď, budu moct ještě jedenkrát tak stejně zažít a bude to ještě šílenější a vědomější a hlavně už budu doprovázený vlastně, ne jinak, budu už mít to právo doprovázet svoje děti a jim podobné lidi, tak to je prostě, to je taková naděje, že úplně jako blázen se na to těším. Jo? A jestliže můžu čímkoliv přispět k tomu, aby dětem nebo těm, kteří dneska se cítí moderní a moderní poplatní době, přispět k tomu, aby lépe pochopili sami sebe, abychom jim odvalili vlastně z cesty ty balvany, které jim opravdu my a naše generace a ten starý prehistorický svět ještě se snažíme pořád klást před nohy a pod nohy házet klacky, tak
Pojďme do toho, přátelé. Rodinné trojúhelníky patří mezi jedny z těch metod. Tak. Trošku z historie, abyste věděli. Asi nebudu sám, kdo ve svém dětství prožíval věci ve své rodině, že nechápal, co se to děje. Že nechápal svoji roli, nevěděl vlastně, proč přišel do té rodiny a asi jste všichni podobně jako já prožívali takový ten stav, že jste byli hozeni vlastně do jednoho pytle a bylo úplně jedno, kdo dostane facku, dostali všichni. A mě to nesedělo, protože jsem rozený sám jako prvorozený a mně nepřišlo vždycky, že bych za všechno mohl. A přišlo mi to nefér. Ale samozřejmě byla to doba, všichni se vymlouvali na dobu a všichni se vymlouvali na málo času a stavěli se baráky a chodilo se do školy, takže nikdo nic moc neřešil právě tady ty psychologické záležitosti života. A já jsem si slíbil někde v tajném koutku duše, když jsem byl ještě puberťák a naštvaný na celý svět a chtěl jsem tenhle svět úplně vyhodit do povětří. Jo? I tu želvu, na kterém ten svět jezdí. A tak jsem si říkal, já na to přijdu. Já na to chci přijít, jak to udělat, aby to bylo srozumitelné hlavně pro mě, abych znal svoje místo a aby nikdo kolem mě nemusel už prožívat to, co jsem prožíval já. Samozřejmě, že to je marný boj s větrnými mlýny, to je jasný. Ale ten pocit, že najednou se v tom můžu zorientovat a že když pochopím, co se dělo vlastně doma, jak se to dělo a proč se to dělo, že potom pochopím lépe to, co se mně děje potom v tom otevřeném světě, jo, v tom dospěláckém světě, ba dokonce, že uvidím ten přesah toho, jak se vztahy, které jsem viděl u domácího krbu, řekněme u domácího vlastně stolu, jak vidím, že si ještě bohužel odžívám v dospělých vztazích a vím, co s tím teda tím pádem můžu dělat, tak tohle se mě na tom moc líbilo, líbí a líbit bude. Rodinné trojúhelníky dokážou velmi zpřehlednit všechno, co jsme vlastně v našem životě kdy na různých rodinných rolích zažili. Ba co víc, můžeme tvrdit, a dneska už mám tu drzost to tvrdit, že my vlastně ve svém životě žádné jiné vztahy ani druhý vztahu nezažíváme, než jenom ty. Nic se neděje. Ještě jednou to zazvoní, tak to bude po druhé. Tak. Že žádné jiné druhy vztahu my vlastně ve svém dospělém životě ani neznáme. My dokonce vlastně, i když navazujeme potom vlastní rodiny a vlastní vztahy v rodině, tak jsme jenom čistokrevnou kopírkou toho, co známe z vlastních mateřských rodin. Jako kdyby nám ten vesmír chtěl pomoct v tom, hele, nepochopil jsi to doma, kdy jsi byl ještě vlastně dítě svých rodičů, tudíž malý tajterlík, který neměl rozhodovací právo, tak teď máš šanci si to vyzkoušet teda z té druhé strany barikády, tak jak si nadával na ty rodiče, že to dělají špatně vůči vám dětem, tak si teďkom ty jako rodič budeš to stejné moc vyzkoušet, aby tvoje děti nadávali stejně na tebe, jako si kdysi ty nadával na své rodiče. Když jsem tohleto zjistil, tady ty vztahy a souvislosti, tak jsem byl až překvapený, jak vlastně je to téměř až jednotvárné, skoro až autisticky jednotvárné. A když jsem pátral, čím to teda jako v tom našem životě je, a začalo chodit ke mně spousta lidí, kteří řešili svoje vztahové problémy, tak mně se líbí zacházet ve věcech do absolutní jednoduchosti. Vždycky do počátku těch věcí, tam, kde to vlastně začíná. Rozumíte, spermie, vajíčko, tam to vždycky začíná. Jo? Znáte to, jo? Jo? Už jste to viděli, ale na prospektech. Jo? Spermie, vajíčko, tím to vždycky začne. Bezva. Takže my si teď vezmeme ku příkladu zrovna tu spermie a vajíčko, jenomže ji nebudeme říkat spermie a vajíčko, ale budeme tomu říkat přitažlivost mezi mužem a ženou. Souhlasíte? Začíná to vždycky přitažlivostí. A já se zeptám hned na začátek, přitažlivost je možno, prosím vás, řešit jako rozumovou složku života? Nebo je to čistá chemie? Jako kdyby to bylo řízeno od někud? Jako kdyby někdo hrál šachy s náma? Že to je čistá chemie? Bezvadné. Takže můžeme teda tvrdit, že existují na světě vlastně dva lidé, kteří se nějakým způsobem chemicky přitahují. Kdo o tom rozhoduje, nemá cenu v tuto chvíli pátrat. Jo, prostě někdo o tom rozhoduje, že ti dva se zrovna potkají a zrovna přeskočí jiskra a dokonce vlastně se nemusí ani pozdravit, můžou jít prostě naproti chodníky, že jo, a jo, já najednou ji uvidím, ona uvidí mě a prostě je to tam. Jo, čistá chemie. Dobře, my si teďkom vlastně začneme něco vysvětlovat. Muž a žena. A já to rovnou nazvu Montekové a Kapuleti. Obchodní zástupce svého
rodového průseru? Obchodní zástupce svého rodového průseru. Jo? Prostě potkali se dva obchodní zástupci, kteří si v tuto chvíli na sebe budou nějakým způsobem šít biče a budou si na sebe zkoušet různé taktiky, které znají odkud? Z domu. Ne od rodičů, ne jenom od rodičů, ale z domu celkově. Jo? Tak, bezvadné. Já se zeptám, bylo by v pořádku a fér, aby ten, kdo rozhoduje vlastně o tom, co se bude dít, byla žena? Chtěli byste to tak? Aby žena byla ta, kvůli které se to všechno děje? Aby to byla ta, která vlastně, rozumíte, pokládá tu platformu, pokládá to těsto, na kterém se bude teď vlastně celý ten dort péct? Ne, počkat, chtěli byste to tak? Ne, že se to tak dělá. Mrozí to tak neděláme, jo? V tom je problém. Ale půl na půl to není. Jak to, že si v tu chvíli ženy kradou právo? Jakože, nebudu to rozvádět. O tom je spousta diskuzí u nás na skupině. Prostě pojďme si říct, že žena je to, kvůli které se to vždycky děje. Vy, co budete zítra na těhotenské rovnici, dozvíte se důležitý faktor, že žena je ta, která nese příběh a nemůže z toho příběhu uhnout. Ona je nositelka příběhu a vesmír rozhoduje o tom, který tajtrlík se jí namane vlastně do hry v daný čas, aby plnil svoji roli, kterou ta žena má, tím jeho vstupem do života pochopit. Muž si uvozovka může vybrat, do kterého příběhu bude aktivně zapasován, ale žena nemůže uhnout. Kdyby žena znala svůj příběh, kdyby žena znala svůj scénář, který si nese vlastně od svého rodu, tak by věděla, proč jí daný chlap přišel do života a věděla by automaticky od začátku, co z toho chlapa vytáhnout, aby to bylo co nejrychleji splněno, odfajfkováno a mohli už být konečně oba dva svobodní a mohl začít opravdový příběh života. Jo? Nová doba, řekněme tomu konec rodového prokletí. Jenomže ono to tak není. To rodové prokletí a ten příběh rodu je v nás tajně ukrytý na mnoha vrstvách. Jo? Jako když máte rozfrcané informace po celém harddisku v počítači, jo? A koukáte, když ho čistíte. Ježiš, aha, ženy jsou tady. Když čistíte harddisk... Dobře, jinak. Prostě je to rozfrcané po celém počítači. Jo? Takže to rodové prokletí a vůbec ten příběh ženy, který si ona nese ve svých buňkách a DNA svého rodu a výchovou aktivované různé procesy a role, tak najednou se stává to, že žena neví, proč je ten vesmír dal dohromady. Nesleduje žádnou svoji životní linku ani příběh. Pozítřku se to pro mnohé z vás změní na dobro navždy. Že už budete znát svůj příběh a scénář. Takže budete vědět, proč se vám lidi dostávají do cesty, co vám mají zrovna teď přinést a co z toho máte pochopit, aby to bylo co nejefektivněji vyřešeno. Těhotenská rovnice tohle řeší. Jo? Takže nebudete mít žádné prostoje, chápete? Budete efektivní, budete ekologičtí, protože tolik neprojezdíte. Na 110%. Dobře. Zkrátka, funguje tady, přátelé, jednoznačně položená věc, žena je nositelka příběhu a muž se k ní dotahuje. To, že muž říká, ulovil jsem teďkom jednu takovou, jo? Prosím vás, už bylo dávno rozhodnuto, že bude ulovena. Jo? Ten muž si jenom bláhově myslí, jo, že on způsobil to ulovení, přátelé. Je třeba mužům v tomhletom vzít iluze, že jsou lovci. Jo. Kdyby si muži opravdu nalili čistého vína, sami by poznali, že jsou lovnou zvěří. Muži. Jo? Otočíme trošku teď tu přírodu naopak. Takže muži neloví, muži jsou loveni. Lovci jsou ženy. Respektive konkrétně v ženách to jejich rodové něco, co je třeba vyřešit čím rychleji, aby žena už konečně mohla být sama sebou a svobodná a nedlužila nic svému dětství, rodu a tak dál. Jo? Jak se vám to líbí, taková myšlenka? Čím dříve splatíte dluh, kvůli kterému jste tady přišli, řekněme, naplníte svoje proroctví, tím dříve budete svobodní a můžete si dělat, co chcete. Jo? Tak. Ano, odkud se tady tohleto bere? Je to jednoduché vysvětlit. Protože není žádný jiný způsob, jak se na tuhle planetu dostat, než skrze dělohu svojí maminky. Zatím tady není jiný způsob.
A protože se dostáváme skrze dělohu svojí maminky, která už tady nějakou dobu žije a nějakou dobu už si tady zažívá určité věci na tomhle světě, tudíž ta děloha už je, řekněme, zhmotnělá příliš. Jo? Často je už vysystematizovaná. Jo? Ta děloha a vůbec to fungování ženy je potom už takové automatické. A do tohohle, když se narodí nová dušička, nebo zrodí, nebo zhmotní nová dušička, tak často chce mamince říct, ale na mě nezkoušej ty svoje manýry, já nechci převzít tvoje hranaté myšlení, já nechci být chycena do pasti, jako ty jsi chycená. Ba naopak, když mě poslechneš, tak ti ukážu, kudy vede cesta z tunelu ven. Jenomže na to maminky neslyší, protože už dávno nepoužívají, co? Intuici, výborně. Proto jsou děti často nechány na pospas v tom bříšku. A najednou se stane to, že ty děti tam zažívají velmi, velmi negativní věci, které jsou příslušné pouze téhleté planetě. Jo? Není ve vesmíru žádná jiná planeta podobná téhle, kde se dá třeba zažít odmítnutí, nechtěnost, bezmoc, marnost a tak dál. Rezignace dokonce. Dokonce i odmítnutí pokračovat ve vývoji. Jo? To se dá zažít jenom tady v tomto světě. A protože my si projdeme tady určitým tady tímhletím kolečkem emocí, proto se nám stane, že si tohleto musíme nějakým způsobem potom odžít, aby jsme to zneutralizovali. Stane se nám to, že si to odžíváme svým dětstvím, pubertou a dospíváním. Jo? To je takový ten vymezený čas, těch 18 let zhruba, kdy je ten ideální čas nejenom rodové prokletí, anebo výchovné manýry, anebo fungování rodiny, zažít na vlastní kůži z pozice uživatel, to znamená dítě, které je vychováváno, a má být o něho pečováváno. Ale už i potom z pozice vlastně ten, kdo ten systém má chuť zbourat. Bavíme se o pubertě. Puberta je přesně to období, které má opravdu vyzrcadlit rodovému fungování nebo rodinnému fungování všechny stinné stránky, které už by dál neměly pokračovat. Takže pokud máte doma puberťáka a ten puberťák je nějakým způsobem rebel, znamená to, že ten systém je kostnatý, který používáte doma. Není pružný, není moderní. Je třeba poslechnout toho rebela nějakým způsobem a adaptovat rodinný systém. Jo? Protože dítě nikdy nezneužívá svého postavení. Nikdy. To si jenom rodičové myslí. Tak. Což? Není to příliš revoluční na vás? Přátelé? Výborně. Takže můžeme prohlásit, že všechny děti, které k nám přicházejí, jsou vždycky vysvobozovatelé vlastně ze zaběhaných vzorců. Jo? Chtějí vždycky něco dobrého pro nás. Otázku, jestli to pochopíme, nebo je sešroubujeme stejně, jako jsme se nechali sešroubovat my. Často je to tak dáno, že když se to nepovede prvnímu dítěti, okamžitě závozník přispěchá na pomoc. A ne, že by pomohl vlastně tomu rodinnému systému, aby poslechli už toho prvního, ale pomůže tomu prvnímu, aby ještě víc a důrazněji nakopal ten systém. Takže dá se teď říct, že pokud jste druhorození, přišli jste ne jako druzí v pořadí, ale jako pomocníci těm prvním, protože se někde ztratili. Podíváte se na věkový rozdíl, který máte od prvorozeného človíčka a zjistíte, že ta desiluze, kterou vlastně třeba maminka slibovala prvorozenému dítěti, ty budeš vrchol mého života, ty budeš ozdobou mého všeho nebo naplnění vlastně mých životních snů a tužeb, tak už po roce a půl už se stalo to, že se to zevšednilo, už to tu maminku třeba tolik nebavilo a v tom se vám narodí takové provokativní znamení jako střelec třeba, jako druhorozené, aby maminka opět zase něco pochopila. A vrátila se zpátky tam, kam patří. Jo? Takže pokud jste druhorození střelci, tak vaše úloha je jednoznačně jasná. A když se to nepovede tomu druhému a je taky sešroubován do systému, no tak přijde na pomoc někdy třetí, čtvrtý, pátý, desátý. Všichni jsou tady na pomoc vlastně těm, co tady jsou vlastně před nimi. Pouze těm. Ne na pomoc maminkám ani tatínkům. To znamená, sourozenci se tady rodí pro sourozence, ne pro rodiče. Pochopili? Je to jako, když vám zapadne bagr do blata, tak když jeden traktor nestačí, musí přijet druhý, že? Až se nakonec povolá požární tank a ten vytáhne všech 10 traktorů, včetně bagru. Tak, vrátím se zpátky k tomuhle rozdělení. Zatím jsme, prosím vás, v příběhu na
ostří nože. Zatím jsme obchodní zástupce našich rodových systémů. Žena si sebou, prosím vás, představte si to tak, že tady si tahá opravdu maminku, tatínka, jo, tady v té dvoraně. Maminka, tatínek, sourozenci, babičky, dědečkové. A ona je ta předsunutá jednotka, která reprezentuje dosavadní rodinný systém. A já se zeptám, odkud ta žena ví, jakým způsobem lovit teda někoho do vztahu? Samozřejmě, ví to od svojí maminky. Jo? Obkoukala to. To znamená, bude používat stejné taktiky, jak nalákat někoho do svých pastí. Takovým způsobem, jak to dělali ti, od kterých se učila. Souhlasíte? To netvrdím, že to je pro ní přirozené. Ale protože ona nejprve musí vyzkoušet, co se naučila, a teprve pokud jí to nebude vyhovovat, nebo to přinese jenom samou spoušť, tak v tu chvíli řekne, něco je na těch taktikách blbě, já už je nechci používat, ale neumím nic jiného zatím. Když v tom jí někdo samozřejmě na psychosomatice poradí, buď sama sebou, jenomže ona neví, kdo je to být sama sebou, protože nikdy ještě sama sebou nebyla, protože od té doby, co byla v bříšku, jí kontrolovali doktoři, jestli maminka dobře přibírá, jestli má dobrý porodní váhu, jestli má dobrý porodní přírůstek, jo, jestli správně čurá ve dvou letech, jestli už kaká dobře, jo, jestli si přetahuje kužičku a já nevím, co všechno. Prostě nikdy nebyla sama sebou ještě, protože ji nikdo nenechal být samou sebou. Tudíž ona hrubě neví, kdo je. Je v podstatě jako vycvičená opička v rukách těch, kdo to v tom lepším případě s ní mysleli dobře. A já se zeptám, dobře pro koho? Pro ní? A nebo pro ten systém? Přesně tak. Takže dostávám se teďkom tady takovým oslým můstkem k tomu, co je základním úkolem všech maminek a rodičů na světě, je naučit naše děti dobru a zlu. Souhlasíte? Aby dítě umělo rozlišovat mezi dobrem a zlem. Aby vědělo, co je dobré a co je zlé. Souhlasíte? A teď se zeptám. To důležitější je, co je za tou větou ještě. Dobré a zlé pro ty rodiče nebo pro to dítě, aby rozumělo svému tělu, svým emocím, svým emočním pochodům. A nebo proto, aby maminka nemusela vstávat ráno, tak mu dá rohypnol. Odvar z makovic, samozřejmě. Jasně. Než aby řešila konflikt, tak ho radši zmátí. Než aby vlastně řešila, proč má málo energie, tak radši dá dítě vlastně na hlídání sousedům. A tak dále. Takže řeší se tady dobro pro dítě nebo dobro pro rodiče? Prosím vás, v 99% vždycky zvítězí naše pohodlnost, co se týče rodičů. A víte, proč to tak je? Protože my nevíme sami, kdo jsme. Tak nemůžeme dítěti dát prostor k tomu, aby to zjistilo. Protože bychom spadli z lopatky, chápete? Kdybychom dítěti řekli nahlas, já vůbec nevím, jaké to je být rodič. Není na to žádná šablona ani škola. My se pořád jenom domníváme, jaké je to být dobrý rodič. Ale v podstatě do té doby, dokud nebudu poslouchat já tebe, dítě moje, tak nikdy dobrým rodičem nebudu. Protože jenom ty mě můžeš vyvést z mého tunelu. A protože se to standardně neděje, to byste museli nechat se vyloučit z téhleté společnosti, patřit mezi poťapané, nebo jak se to říká, mezi šílence. Jo? Takže raději obětujeme svoje dítě na oltáři systému. Čím se z nás stanou? Kdo? Samozřejmě. A z těch dětí? Taky ovce. Buďte hodní a dostanete nažrat. Přesně tak. Takže to je, jak kdyby byl autorem tady tohohle Matrixu, tak já bych, chápete, před 10 000 lety bych to vymyslel. Mám jich už nula chvíli. Po 10 000 letech se zbudím a řeknu, ještě furt to tu trvá, vy jste s tím ještě neudělali. To jste jako nikam neposunuli ještě, ten systém. Když vy jste tady z otce na syna, z dcery na matku, z matky na dceru, si to tady jako furt předáváte. Jako vás to furt ještě baví od toho středověku jet ve stejných jakože systémech? To snad není pravda. Jo, my jsme tady o 1000 let dál a vy ještě používáte středověk ve vašich rodinách? Najednou zjistíte, že scénář byl napsán, jenom se mění herci. Dokonce je to tak šílené, scénář byl napsán
A jenom se mění tajtrlíci. Chápete? Protože scénář a jeho nositelem jsou ženy. Tudíž, když žena ze sebe vyzařuje vlastně ten, samozřejmě bavíme se o podvědomých věcech, nebavíme se o tom, že to děláte vědomě. Jo? Říká se tomu osud. Děláte to podvědomě a kudy chodíte, tudy v auře vysíláte vlastně ten průšvih z vaší rodiny. Protože takhle myslíte, tak jste v tom vychované a protože nemáte žádnou detoxikační komoru, než vyjdete z baráku, tak se necháte ostříkat, jo, nějakým detoxem, vlastně ať na sobě nemáte žádné to, jo, z těch rodových výhonků, těch nesmyslů. Nebo rodinných. Abyste vlastně byli čistí, až vstoupíte do toho světa. Takže je jasné, že ty lidi, které potkáváte, nějakým způsobem potřebujete zapasovat do toho, co znáte doma. Že jo? A stačí to rozdělit do jenom pár kategorií a zjistíte, že vlastně ti lidé, které máte kolem sebe, je velmi jednoduché definovat, protože ten se chová jako taťka, ten jako děda, ten se chová jako ségra, jo, tam ten se chová jak... A najednou máte jasný přehled v tom, kdo se jak chová. Jo? Vrátím se zpátky. Myslíte, že chlapi to mají jinak? Že chlapi mají nějaké detoxikační komory? Že chlapi to umí líp, jakože se zbavit tady toho, té zátěže rodové? Je to úplně stejné. Jo? V tomhle tom jsme si rovni. To znamená, dokud nás někdo nevysvobodí z těch našich zajetí, nebo nedá příležitost, abychom na to zaprvé přišli, abychom se dokázali zvetit tady z těchto těch průšvihů našich, tak do té doby se bohužel i nám bude dít to, že si nás budou vyhledávat přesně ty ženy, jaká byla naše matka. Ale teď se zeptám, protože když jsme byli malí kluci a viděli jsme tu maminku jako ideální, samozřejmě ženu bohyni, já se zeptám, budou si nás lákat takové ženy, jak jsme my vnímali ty matky jako malí kluci? A nebo bude si nás přitahovat taková žena, která přesně odpovídá vibračnímu vzorci dělohy naší maminky? Samozřejmě. Jo? Podle vibračního vzorce dělohy naší maminky. Takovou ženu budeme v životě, takovou ženou budeme přitahováni my muži. Dobrý den. Čau, Leni. Čau, Zinuš. To nevadí, to vůbec neřeš. Tak to prostě patří. To je tak. A takže... My muži jsme přitahováni úplně stejnou vibrací, jakou ve skutečnosti má naše maminka. Přestože my to můžeme hodnotit všelijak, protože my nikdy nebudeme mít na maminku objektivní náhled. Protože my ji pořád vidíme zvenku a my netušíme, jak ona se cítí uvnitř. Ale protože tam je nějaký důvod, který vlastně není dořešený s námi, tak proto my musíme najít nějakou čerstvější dělohu se stejným průserem. Chápete? Se kterou to ještě bude mít cenu, protože matčina děloha už je unavená, chápete, už je vyšlehaná, rozumíte, a tak dál. Proto je třeba přeskočit, říká se tomu matematicky, hop na druhou. A vyzkoušet to prostě u jiné ženy podobného typu. A takhle si to, prosím vás, mezi sebou pořád vyměňujeme. No až dokud si to nevyměníme, tak si to budeme vyměňovat. To se jako tchýně a manželky jako příská, protože jsme se vlastně podobní? Budeme se bavit za chvíličku o tom, že tohle je specifikum prvorozených. Ano, protože ti prvorození většinou si berou téměř celý otisk té dělohy maminky, jo, v tom těhotenství. Takže pokud, prosím vás, pokud jste si narazili chlapa, který je prvorozený, tak si můžete být skoro jisti, že v té době, kdy jste toho muže potkali, tak jste vibrovali velmi podobně jako děloha jeho maminky. Jo? Takže máte... Co je? Jo, je to vidět. Ano. Takže jako, a co s tím jako naděláte teďkom? Když víte, že máte, jako nemůžete si vybrat jiného chlapa, třeba než prvorozené, druhého, třetí. Prostě není možné si vybrat čistého chlapa. Žádná továrna na chlapy tady není, aby vám vyrobili prostě ničím nezaneseného chlapa. Takový tu prostě není. A pro chlapy mám špatnou zprávu, ani taková ženská tady není, jo? Která by neměla v sobě průser svého rodu. Nějaký otisk, jo? Toho vibrování svých rodičů a vůbec té rodiny jako takové. Takže už chápete? Vidím tu ženskou zpředu,
Prosím vás. A radši se nepředstavuju, co má vzadu. A ona to ještě dělá tak šikovně, jakože I love you, chápeš? Úplně I love you. A já jsem se tím nechal úplně oblbnout. Protože mi se to líbí zepředu, rozumíte, kdo komu by se to nelíbilo, že? A ona furt, podívej se na mě zezadu. Tam mám svoji rodinu, rozumíš? Tam mám background, tam mám minulost, tam mám kamarády. Tam mám všechno, co jsem dosud byla. A já říkám, ne, mně stačí jenom zepředu tě znát, rozumíš? Každý čtvrtek, rozumíš, na dvě hoďky, hotovo. Nechtěj po mně víc. Vím, co za sebou neseš, tuším to. Můj radar se nemýlí. A ona, ne, opravdu, tam není nic, jako co by ti mělo škodit. Já to znám, jak je to s těma dělohama. Mě nenachytáš. Ne, to nepomůže, přátelé. Tohle pomůže možná až po dlouholeté zkušenosti a mnoha různých pokusech, jo, které nezůstáváme si ani jeden dlužní. Ani muži ženám, ani ženy mužům. Jo, jsme tady v tomhletom hození, jako podobně ty kuličky do toho osudí Saska Sportka Mates. Jsme si rovni všichni. Nemá cenu v tom hledat nějakou taktiku, složitost, nejde to ovládat. Ovládá to nás a to je třeba pochopit. Je třeba to jenom pochopit a uchopit. A ať chcete nebo ne, tak i v Saska Sportka Mates je to vždycky tak, že ať se tam mele těch 49 kuliček, jak chce, vždycky na někoho někdy přijde řada. Jedna z nich, respektive 6 z nich v dané hře a tahu, bude vystřeleno do toho tunýlku. A nakonec, až se poskládají vedle sebe, tak někoho potěší. Souhlasíte? Super. Já si moc přeju, aby takhle vypadaly vaše životy. Až budete mít plné zuby toho osudí, až ten život s vámi bude orat a vláčet a nebudete to mít pod kontrolou a řeknete si a dost, chci to pochopit, chci tomu rozumět. Nejde to ovládat, ale jde tomu rozumět. A pak je třeba počkat na ten správný čas, až do vás udeří kopanec a vyžene vás do toho tunelu řešení. Takže je to, i tohle je řízeno z hůry. Přátelé, hnus, co? Prostě do určité doby nemáte nic pod kontrolou. Jediné, co jde, to jde jenom pochopit. Ale ne uchopit. A potom, jak se začne uchopovat, začne to být velmi zajímavé. Tak. Já si vás dovolím teď pozvat do náhledu, vlastně, jak to mají ti teda Montekové. Budete se možná divit, ale i ten muž je jenom obchodní zástupce svého dosavadního rodu. Jo? Takže teď půjde doslova do písmene o život kdo z koho. Protože není možné, aby na začátku vztahu nedošlo vlastně k vybití si potenciálu. Když se potká horká se studenou, tak se nakonec stane vlažná, že jo? V tom lepším případě. Souhlasíte? To by bylo ideální. A tady se dostaneme na konstatování, které je klíčové pro, pokud myslíte to se vztahama vážně, anebo s nápravou vztahu vážně, tak si pojďme říct, že žádný vztah nezačíná dříve, dokud nenastoupí všednost. Do té doby si měl jenom palivo ze svého dřívějšího života nebo rodu a já jsem ti dělala jenom tajtrlíka. To stejně tvrdí muž. Do té doby, než nastoupila všednost mezi náma a bylo tam vzrušení, které nebylo námi dáno, to bylo jako dar z hůry, abychom spolu zůstali chviličku a přitahovali se magickou silou přitažlivosti. Souhlasíte? Tak do té doby, dokud vlastně ta magie neopadne, což je ta dotace z hůry, a nenastoupí všednost, tak to vždycky bude vypadat jako vyrovnávání dvou hladin. Vždycky jeden bude mít kůň, jeden půjde pod koněm. Jeden bude na koni, druhý pod koněm. A nepůjde o nic jiného, než o to, co nejdýl zůstat na koni, že jo? Přece se nenecháte rozvalcovat. Chápete? Takže každý začátek vztahu je, prosím vás, vždycky karmický. Vždycky vás to nažene tam, kde vám ještě něco chybí pochopit z toho, co si přinášíte ze své minulosti. Každý vztah je na začátku karmický. Je to určeno, koho potkáte. Jo? Nebo koho přitáhnete. Když to pochopíte, dojde k vyrovnání hladin a nastoupí konečně ta očekávaná všednost a vztah neskončí, pokud ustojíte zkoušku všednosti, protože rozumíte, to už znáte potom i jak ten partner prdí, že jak mu smrdí z pusy, jak vypadá nahý, když ráno vstane, jak má rozčepířené vlasy, že jak ženská vypadá nenamalovaná, chápete? Co je? Takové něco. No normálně, ne? Jako normální vztah, ve kterém nastoupila všednost. A když se z té všednosti nedostanete do potenciálu vlastně růstu, to znamená tam, kde jsou dva sobě rovní,
Tak pokud ten vztah nezanikne, tak musí vzniknout co? Musí vzniknout něco třetího, že jo? Aby to mělo smysl, aby to někam vedlo. To znamená třeba nějaký nápad, co budeme dělat do víkendu. Ty dáš peníze, jo, já namažu svačiny a jedem. Teprve tam, kde nastoupí všednost, může nastat správné rozdělení rolí, nekafrání si do toho zelí a respektování a úcta v tom, kdo je na co dobrý. Teprve až nastane všednost. Všednost je ten klíč. Do té doby, pokud si někdo ještě drží zadní vrátka, anebo pištu Hufnágla, jestli znáte rodinu Smolíkových, tak je to veliký pruser, protože vlastně tady v hlavě ještě pořád zůstává nějaká tajná varianta, kdyby to nahoru nevyšlo. Znáte to? Teprve až tam není žádná varianta a nastoupí všednost, až nemáte kam utéct, až není žádný pišta Hufnágl nebo vzpomínka na minulý vztah, nebo vrátím se domů k mamince, protože tam mám ještě furt rozdělaný dětský pokojíček. Maminka ho ještě nevymalovala, dokonce tam mám i ty diplomy a ty medaile ještě z dětství. Až nebudete mít žádný pokojíček v hlavě dětský, pak vás to hodí do té skutečné kreativy ve vztahu, a to je umění rozdělovat role. Říct si, co kdo bude dělat. A já se zeptám, pokud s někým jenom chodíte nebo zůstanete třeba na víkend sami, je jedno, kdo bude vařit a kdo bude uklízet? Je jedno, jestli vařit bude ženská a uklízet bude chlap, nebo naopak? Přátelé, je to úplně jedno. Tam, kde jsou dva a nastoupí všednost, je geniální na tom to, že je úplně jedno, kdo co dělá, hlavně když ho to v tu chvíli baví. Takže můžeme teď tvrdit, že je něco typicky ženská práce a typicky mužská práce? V žádném případě. Můžeme teď říct jednu krásnou věc, kterou vám doporučuji zvědomět ve vašem životě, a to je střídání se na těch rolích, na těch pozicích. Že já nevím, když tě teď baví mít to nádobí, tak umívej ty, jo, když tam máš ten flow v tom. A až tam budu mít flow já, tak to budu umívat já. Takže tím uměním střídání se na těch rolích, jo, přehazování si, práci se musí udělat, ale v podstatě je jedno, kdo ji udělá, hlavně když ho to baví. Tak je nádherné na tom to, že zůstává stále energie doma. Souhlasíte? Pod střechou? Když není tam takové to debilní z té minulosti, ale tohle by měly dělat ženské. Nebo takové to, to je přece chlapská práce. Znáte to? A ne, že se to řekne takhle nahlas, to už jako musí být jako něco, jo, hodně špatně, abyste to řekli nahlas. Ale tady to v hlavě řekne, a tohle by přece měli dělat chlapi, ne? To je přece, jo, přece, nebo tady nikdo nemůže chtít po mně, abych šroubovala žárovku přece, ne? Tady vám řekne takový ten radášek, takový ten pokušitel. Ale když tam cítíte to flow, když se mi to chce teďkom dělat, tak proč bych to neudělal? Nebo neudělala? Ne, že potom přijde partner domů a vy řeknete, víš, co jsem dneska udělala? Šroubovala jsem místo tebe žárovku. A chlap samozřejmě si nenechá nic líbit, řekne, místo tebe jsem dneska nakupoval. Jo? A prosím vás, a opět kordy, jo? A už jede ten souboj, a kdo má delšího pindíka, a kdo má lepší argumenty. Jo? A jsme opět tam, kde jsme byli na začátku vztahu. Je to zase karma. Zase Montékové kapuleti a tak dál. Takže vlastně jako kdybychom furt se pokoušeli jenom překonat vlastně nějaký plot, a ono nám to často nejde. Pořád nás to háže před ten plot. A já mám pro vás jednoduché řešení, ale potřebuju něco zdefinovat nejprve. Žena je nositelka příběhu vztahu, protože si nese něco v rámci rodového prokletí. Zeptám se, měl by se ten muž o tenhle příběh zajímat, aby viděl, kterého tajtrlíka hraje? Super. Měla by být žena ta, která mu to vysvětlí a řekne a sdělí a otevře karty a bude s ním jednat na rovinu? Super. Odkud vy to zjistíte, jaký příběh v sobě vůbec nesete? V jakém rozsahu? Odkud to můžete zjistit? Z pozorování vlastní rodiny, že jo? Dá se říct, že taková, jaká situace v tuto chvíli panuje, jedno, jak jste staré děti, takové klima, které panuje u vás v mateřské rodině, ať chcete nebo ne, na dálku vás bude ovlivňovat, ať chcete nebo ne. Protože máte pupeční šňůru s tou rodovou a rodinnou energií. Jste prostě pořád obchodní zástupci. Takže dá se říct, že nějakým způsobem korespondujete, protože vy se podílíte na tom, co je doma. Ať tam něco je nebo není, to je jedno. Podílíte se i na tom, že tam nic není. Myslím tím, jakože v mateřské rodině. Jo? I kdyby už někteří umřeli, tak je to pořád nějakým způsobem energeticky
postižitelné a definovatelné. Takže to, co jste vy dneska, má určitým způsobem souvislost s tím, co si nesete z těch mateřských rodin a vašich vzpomínek, jak ta rodina fungovala a jak funguje do dneška. Věřím, že do dneška používáte ve vašich slovnicích slovo matka. Že jo? A dokonce víte, o kterou osobu jde. Že jo? I otec používáte, že jo? Ať ho znáte nebo neznáte, ať se vaši rozvedli nebo ne, ať táta umřel nebo ne. Ale slovo otec ve vás něco vyvolává, že jo? Dokonce představu o konkrétní osobě. Super, sourozenci, brácha, segra, že jo? Bratranci, sestřenice. Takže ať chcete nebo ne, tak jenom proto, že teď jste si na to nevzpomněli, neznamená, že s tímto vaše tady to operandum, jo, nějakým způsobem ne, nepracuje. Takže to, co řešíte vlastně i u sebe doma, momentálně ve své rodině, určitým způsobem, respektive přímým způsobem, je souvislé s tím, co se děje v celkové vaší mateřské rodině. Jo, jako kdybyste byli jenom detašované pracoviště. Jo? Skvělý. Takže ženy jsou klíč. Ženy jsou příběh. Ženy jsou to, proč se to tady vlastně děje. Jste prostě naše záchrana. Jenom je třeba vás vytrénovat trošku. Co chlapi k tomuhle všemu? Představte si, že byste tady byli jenom ženy. Žilo by se vám dobře? Já jsem přesvědčený, že dokonale byste žili. Určitě byste jo, dokázali fungovat. Věřím, že by se některé ženy úplně jakože přetočily a uměly by stavět, jo, dělat těžkou práci. Beze všeho. Je spousta takových žen, že jo, stejně jako jsou ženštili chlapi. Takže věřím tomu, že by se vám tady dobře žilo. Ale nic by se nedělo, přátelé. Nebyla by v tom dynamika. Nebylo by v tom nebezpečí. Nebyla by v tom vášeň. Nebyla by v tom žádná adrenalinová složka. Nebyl by v tom vývoj. Proto si pojďme říct, že kdykoliv vám do života vstupuje muž jako partner nebo blízká osoba, tak je to právě proto, že si váš život teďkom vyžádal adrenalin. Přesně tak. Přesně tak. Změnu. Posunutí někam. Je to odpověď na ty otázky, já už dlouho nemůžu sehnat chlapa. Je spousta žen, které dlouho s nikým už nežijou. No proč asi, přátelé? Mají adrenalinu dost. Protože buď mají adrenalinu dost, anebo nechtějí posunout. Protože když se podíváte na konec posledního vztahu a co zažíval, dejme tomu, rok před tím v kuse, tak to bylo, já už chci mít klid. Já už chci mít klid, hlavně klid. Jo? No prosím, 10 let ti stačí? No a co mám teďkom jako dělat, když už ho chci? No musíš nejprve ukončit ten klid. To je snad jasný. Protože nejde samozřejmě najít dalšího chlapa, dokud neukončíte ten klid, že? To je jasný. Protože když jako takhle, jako chlapa ano, že jo? Ale tady rozumíš, lážo plážo, rozumíš. Řekněme tomu zvyky, rituály, naučené rytmičky, chápeš? V pondělí yoga. A tak dál. Tak kam tam chcete toho chlapa, jako, rozumíte? Jako na doprovod vlastně, jako mezi barákem a jogou. Jo, to znám. Na to stačí rozvážková služba, přátelé. A taxikář. OK. Takže pojďme se podívat na tu situaci. Je tady žena, je tady muž, něco je magicky přitahuje. My si dopřejeme krásné chození ze začátku a my si to teďkom budeme definovat, že žena je ta, která vlastně se má naučit muži oddávat, důvěřovat a oddávat. A je její zodpovědností, aby se naučila citlivovat a aby se ve svých vzpomínkách vrátila k tomu, že muž bude ten, kdo jí má plnit přání. Souhlasíte? A dostáváme se k tomu nejdůležitějšímu, proč vztahy jsou vztahama a proč k sobě vůbec patříme. My si totiž máme navzájem pomáhat plnit naše přání. Ono by to nebylo nic těžkého, ale my ty přání se musíme nejprve naučit vyslovit, že jo? A v tom, prosím vás, bude trošičku problém, protože ne každý rozumí španělsky, chápete? Ne každý rozumí telepaticky. Ne každý si umí domýšlet a má dar nějaké intuice. U nás u chlapů dokonce to můžete předpokládat, že to tak prostě není. Co nenapíšeš, nedostaneš, chápeš?
Jako počítač. Dokud nezmáčneš enter, nic se neděje. Takže vztahy jsou tady, prosím vás, především proto, za prvé, aby se řešilo vaše rodové něco, aby se ten rod někam zase posunul a nebyli jste jenom další bečící ovce v pořadí, jo, s pořadovým číslem 22. Jo, bavíme se o počtu generací před váma. Ale abyste se naučili definovat svoje přání. A já se zeptám, myslíte, že je to tak těžké definovat svoje přání? Nic na tom není těžkého, přátelé, to vás budu rovnou varovat. Nic na tom není těžkého, ale to byste to přání nejprve museli vědět. A to je ten problém. Abyste to přání mohli vědět, tak ho v sobě nejprve musíte cítit. Ale co když vy jste si řekli, mě už to tu nebaví? Já už tady, rozumíš, to nějak doklepu. Jo? Stejně tenhle život je na hovno. Jo? Tahle planeta za nic nestojí. Vztahy jsou na nic. Jo? Víte, kolik takových různých fázíček a fází v životě máme? Kolik takových emočně silných situací je? A já se zeptám, proti takhle silné emoci, kterou cítíme celotělesně a projde všema orgánama, jo? Třeba tady ten vztek, marnost, jo? Bezmoc, bezradnost a tak dále, proti ní postavíme jednu myšlenku, já si něco přeju. Jak to asi bude vypadat? Prosím vás, myšlenky a rozum nemá šanci, když něco projde emočně ve vašem těle. Můžete se stokrát snažit a používat zákon přitažlivosti, prosím vás, tajemství, secret, to používáte od rána do večera. Dokud to používáte hlavou, je to jako kdybyste, jo, nic nedělali. Protože tady jde o to, že vy jste se začarovali emočně. A když si nevzpomenete na to a nepřiznáte si nahlas, že jste v určitém období nenáviděli tenhle svět, svůj život, svoje tělo, jo, svoje já, svoje něco. A dokud si nepřiznáte, že to prošlo celým vaším tělem a všema orgánama a zůstalo to tam jako tajný kód, aby se tam nedostalo nic hezkého už, protože vy už jste vlastně potřebovali umřít, kdyby to šlo tak jako legálně hned, kdyby tak eutanázie, tak super. Jo, kolik to stojí a kde mám být? Jdu do toho. Takže dá se říct, že vy, kdo necítíte v sobě přání a nemáte kontakt s generátorem přání, já vám za chvilku vysvětlím, jak je to jednoduché, tak je to proto, že jste si sami zakázali přístup. Ale ne tady. Ale protože něco v určitém období vašeho života nebylo podle vašich představ. A proto jste se naštvali. A vy jste se rozhodli. A vy jste to prohlásili. A vy jste... jo? A najust. Jo? Nemyslím teď tu švýcarskou firmu, jo? Takže dokud se nenaučíme nejprve vlastně si tohleto přiznat nahlas, že jsme prostě obyčejní lidé, kteří mají určité věci v sobě zablokované dobrovolně, protože emoce, tak se ten generátor prostě nespustí. On tam pořád bude klokotat v nás, protože nám se třeba něco zalíbí. Jo? My se třeba projdeme po městě a na těch výlohách je něco lákavého pro nás. Ale tady to zakletí vevnitř, řekne, si stejně nezasloužíš. Na to stejně nemáš peníze. A tak dále. Odkud se tady tenhle ten generátor bere? Odpovězte si sami. Jo, bylo ve vašem životě takové období, které to tohleto aktivovalo. Jo, ten zabíječ přání. No a jakého partnera k takovému vnitřnímu nastavení můžete sehnat? No přesně takového jako vaše maminka. Jo? Tudíž někoho, kdo je podobný vašemu? Ano. Tatínkovi. Jo? Bezvadné. Tak. Takže dá se jenom říct, že kdyby se nám podařilo teďkom všechny tady ty naštvanosti na život, říká se tomu odborně odmítnutí života nebo daru života, kdyby se nám to podařilo všechno vymést z našeho sklepa, jo, z prvního patra, druhého i až po půdu, kdyby jsme tohleto všechno nejlépe tak plamenometem spálili z nás pryč, tady ty naštvanosti, jo, ty prohlášení, všelijaké tady ty sebezaklínačky a tak dál, tak by mohlo se stát, že zase budeme téct životem, že zase budeme protékat nějakou energií, že se otevřeme tomu něčemu, co nás okamžitě vyléčí v tu chvíli, okamžitě to tam promaže všechno vevnitř, jo, rozběhá kolečka. No a já se zeptám, kdo je tak ideálním člověkem k tomu, aby jsme to ze sebe vypálili, pokud možno plamenometem? Napovídám. Kdo je ten správný nasírač? Kdo je ten provokatér? No je to jasný. Tak už víte, proč se vám do života dostávají chlapi?
aby z vás něco vystříleli ven. Něco, za co oni ani neví, že jste si to tam dali. Něco, co jste si vlastně přinesli z dětství. Takže řekněme těm chlapům plamenomaťáci, kteří každý jeden, který vám přijde do života, je tady proto, aby vám vystřílel pryč nějaké sebezakletí. Jo, prohlášení v dětství. Jo, že segra má víc než já, proč se věnuješ, mamko, jí. Jo, a jo, co dělám špatně, že já si nezasloužím. A tady máme ten systém hodný holčiček, tátový holčiček. Jo, ty holky, co se chovají slušně, ale přitom jsou vevnitř mrtvé. A tak dál. Takže tohle to všechno bohatě stačí k tomu, aby jste potkali do života pěkného rase, možná i jako prvního partnera v životě, intimního partnera. Bude to despota, bude to egoista, samolibec, možná alkoholik a tak dál. Protože rozhodně nejste první generace ve vašem existování rodiny, kdo si zakázal přístup ke generátoru přání. Jo? Z tohohle důvodu to je. Takže nic jednoduchého, co? Ty, pojďme. Tak jdeme dál, přátelé. Dívejte se, co píšu. Je tady takové písmenko D. V momentě, kdy máme hledat nějakou metu, nebo aspoň první metu ve fungování vztahu, je důležité se upnout k nějakému cíli, který nás má, když se bavím o vás, ženy, má vás nakalibrovat na zpátky dětskou úroveň. Jenomže to po vás nechci, prosím vás, abyste si vzpomínali na vaše dětství, protože kdo ví, kde už vám ten rod sebral život. Jo? To těžko říct, jestli to bylo až jste se narodili, jestli to bylo během porodu, nebo jestli to bylo v těhotenství, nebo dokonce už před početím, protože jste nechtění a tak dál. Nebudu potom pátrat. Ale jestliže se zeptám, jestliže máte v sobě nahodit zpátky dětskou úroveň, což já si představuju spontánnost, hravost, naivitu, důvěřivost. Co ještě bychom tam dali z dětských vlastností? Hravost, fantazii, bezelstnost, prosím? Raubířství, to ne, to je puberťácké, děcka nejsou raubíři. Živelnost, upřímnost, ježiš, vy to znáte? Úžasné. Takže pokud bychom teďkom řekli, hele, to všechno, co jsme teďkom vyjmenovali, je 100% dětských vlastností. Jenomže my spolu chodíme a dostaneme se do určitého vývojového stádia, kde nastane všednost. A vy nemáte ještě 100%. Jo, ta hladinka ještě není 100%, ale dostali jste tady aspoň, že už můžete být upřímní v tom vztahu. Že už si můžete třeba dovolit prdnout před partnerem, jo? Nebo i grgnout, což se u vás doma nesmělo. Že jste mohli jíst rukama, chápete, před partnerem v té době. No neuvěřitelné, tohle udělat doma, tak máte, rozumíte, týden za racha. Najednou zjistíte, že si můžete dovolit partnerovi říct, co cítíte, což doma neexistuje. Jo? Nejprve na pole a potom teprve večer u knížky možná. Takže najednou máte třeba jenom určité množství, tady ty dětské šablony, ale díky Bohu za to. A já se zeptám, kdo v tu chvíli byl tím partnerem? Ten partner byl kdo? Jestliže měl plnit to přání, tak od začátku byl cvičený v šabloně matka pečovatelka, plnička přání. Souhlasíte? Důležité teďkom si říct, to je prosím vás poučení pro všechny nás, kdo se vracíme k dětské šabloně. Jestliže si něco přejeme, odstřihněme si z mozku hledání řešení jak. Naším úkolem je jenom si něco přát, byť by to bylo nesplnitelné, a hořet proto. Ne se zabývat otázkou, na to stejně nemáme. To znamená ne navrhovat řešení. V žádném případě nedovolit si přemýšlet, že to bude trvat dlouho, než na to našetříme. Ne. Mám přání a hořím proto. Rozvíjím svoji fantazijní složku a já úplně iracionálně v tom lítám, chápete? Jsem zamilovaný do vlastního přání a představ o tom přání. Je to to pravé dítě, které za váma stokrát za den řekne mami, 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 já chci kolo. A jede bomby. Vůbec se s váma nemaže. A vy už nemáte argument, jak ho zastavit. Toto je, prosím vás, úžasné dítě, které nepřemýšlí nad tím, jo, co splňuje fyziku a co nesplňuje fyziku. Jo, co splňuje vaše finanční možnosti nebo nesplňuje. On to prostě chce. A basta. A on to cítí. A on proto žije. A nevidí jediný důvod, proč by to neměl dostat, když už to teda v sobě má. Souhlasíte? Líbilo by se vám
zkusit si na pár dnů třeba nepřemýšlet nad tím, jak si zrealizovat přání, ale jenom just to have it. Prostě to mít jenom. Prostě mít jenom to přání a iracionálně blbnout s tím přáním v hlavě. Kreslit si to, chápete? Když po něčem toužíte, rozumíte? Kreslit si to přání, sebe u toho, konstelaci si na to stavět. Já nevím, co vše. Jo? Navštěvovat třeba to místo, když toužíte po baráku, dejme tomu, který je iracionálně v podstatě drahý pro vás. A samozřejmě iracionálně, samozřejmě jste na to iracionálně logicky přišli, že to si jo, na to nenašetříte, tak aspoň chodit na návštěvu do takového baráku, chápete, aspoň ohřát ručičky. Jenom proto, abyste mohli být jako, jo, v tom vlivu toho přání. Chová se takhle dítě? Chtěl byste mít třeba partnera, který vám tohle bude tolerovat, tuhle střelenost? Tuhle tu prdlost? Že jo? A to se bavíme o takových, já bych řekl, takových hodně přízemních přáních, jo? Protože to jsou takové ty hodně iracionální přání. Ale co kdyby tam byly jiné přání? Třeba létat, třeba tančit, nebo třeba být zdravá, nebo znát svoji ženskost, nebo přijmout svoji minulost, nebo být dobrá matka, nebo být dobrá partnerka svému partnerovi. Jsou to iracionální přání? Umíte si představit, že celý den pro takové přání hoříte vášnivě? Že byste chtěli být dobré maminky? Nemyslím tím jako vyčítavě a pocitem viny, ale hoříte tím, že furt něco vymýšlíte? Jak ještě, že budete v podstatě ještě fantazijnější než vaše děti? Že jim budete ukazovat, kam se to všechno dá dotáhnout, když jim budou přibývat roky? Že budete o krok před nima jako vaše učitelka ruštiny tehda? Že byla jenom o lekci dál než vy? Vzpomínáte si na to, jak se rekvalifikovali ruštináři na angličtináře? Ano. Takže takhle nějak. Umíte si představit, že byste byli matky svým dětem o lekci dál než vaše děti? To by byl mazec, co? Je bláho. Dobře. Takže muž je trénovaný v šabloně matka. Jakým způsobem se toho chopí a jaké pravidla do toho zavede, bude otištěno potom do všech matek, které v tom systému se vygenerujou. Založí šablonu, založí vlastně archetyp takzvaně. Žena, nakolik zvládne založit šablonu na děti a dětskost, založí archetyp pro všechny děti, které ten systém dále vygeneruje. Jo? A teď pojďme na ten zázrak. Toto jsou pořád jen muž a žena. Bavíme se o tom, jak chodíme spolu. Přesto vlastně už v tom chození spolu se dá spousta věcí vyčistit. Spousta věcí už jenom tím, že třeba se naučíte nezastávat jenom ženské práce, nezastávat jenom chlapské práce, ale naučíte se měnit, jo? Takzvaně cyklit nebo se střídat na rolích, protože tohle to až najednou... Zkoušeli jste někdo žonglovat se dvěma míčkama? Umíte žonglovat? Bezvadné. Jednou rukou se to dá, že jo? Ale co když byste žonglovali najednou se třemi míčky? Je to trošku složitější a musíte používat jiné myšlení, že? Často žádné myšlení nejlépe. Že musíte vypnout mozek, znáte to? Vypnete mozek, protože to už nemá žádný, to nemá žádnou logiku. To už prostě musíte tak nějak cítit už ty míčky. Co s pěti míčkama? Umíte někdo žonglovat s pěti míčkama? Tak to už žádný mozek nesmíte používat, jo? Tak, pojďme teda přetočit stranu. Já se odvážím tvrdit, že jestliže vztah se dostane vlastně už do, vezmu teda ten ideální vztah, se dostane do stavu, kdy už jim všechno funguje mezi mužem a ženou, tak hledají právě ten nástroj, jakým způsobem to posunout dál. Souhlasíte? Mám na mysli konkrétně dítě. Je to úplně přirozené pro ženu, že pokud je spokojená, je zajištěná, je si jistá tím partnerem, že je to přirozené vygenerovat chtění s ním mít dítě? Je třeba nad tím složitě přemýšlet nebo nechat se přemlouvat vlastním partnerem do toho, chci potomka, chci dědice, ty mi ho musíš dát? Dneska je to běžné, ale není to normální. Jo, že chlapi přemlouvají ženské k tomu, aby s ním měli dítě. Je to proti přirozenosti. Je to nenormální, že chlap chce dítě a žena ne a chlap se dožaduje. Je to úplně proti přírodě. Jo? Tak. Muž
žena, dítě. Nepůjde vůbec o nic jiného, přátelé, než že se pořád do kolečka bude opakovat to, jakým způsobem spolu chodil tatínek a maminka na začátku a co si spolu odžili. Jak se naučili k sobě chovat, jak ten tatínek se naučil ctít maminku vlastně v její cestě za dětskou šablonou. Na druhou stranu, bude se pořád kopírovat to, jakým způsobem maminka uměla formulovat tatínkovi přání, aby je plnil a stal se v jejich očích rytířem, hrdinou, plničem přání. A pokud se jim podařilo, že nespěchali s dítětem, ale opravdu si to užili, zažili, odžili, prostě bylo jim fajn spolu a neměli žádný problém spolu fungovat, tak to dítě bude velmi, velmi podpořeno v jeho dětskosti. Ale pokud se stalo to, že on byl ještě Montek, ona byla Kapuletka a byl to zatím jenom souboj ega anebo souboj rodových vlastně průserů, a oni byli jenom obchodní zástupci s mečem a v ruce stále. A mezi tím se stalo to, že příroda si řekla o dítě, protože se asi zřejmě někdo smiloval nad nima a řekl, hele, já vás rozsoudím. Já vám tady teď přinesu důvod se nehádat. Já vám tady přinesu důvod vlastně chtít tohleto slepit dohromady, protože tenhle ten způsob komunikace je třeba uzdravit. Jo? A přijde prvorozené dítě. Můžeme si říct, že dítě prvorozené, nebo lidé jednička, není to dálnice z Prahy do Brna, prosím vás. I když někdy ten život tak vypadá, sama díra. Přichází prvorozený s hlavním posláním. Já teda přiznám se, neměl jsem ještě v životě mnoho štěstí, že bych potkal pár, který by počal dítě už do rozvinutého vztahu. Jo, už do čistého vztahu. Že všechno, co jsem kdy vlastně potkával v životě, bylo vždycky, že to první dítě přišlo jako znouzecnost nebo něco jako řešení něčeho, nebo jako náhoda něčeho, nebo ne, nebo doplněk k něčemu. Buď ta žena cítila třeba samotu a chtěla se někým zabývat, protože jo, s tím mojím co už, tak jakože velice. A já budu tvrdit, že to první dítě přišlo způsobit první rodinný trojúhelník. Víte, čím se vyznačuje rodinný trojúhelník? To první je rovnostrannost. To znamená, jsme si rovni. Já tady nejsem jenom dítě a vy ti vysoce daleko vlastně, jo, rodičové. Já jsem vám tady přišel pomoct a nabídnout svůj potenciál k zamyšlení, jo, takzvané prostě vystředit ten váš vztah a dát vám prostor k tomu, abyste se mohli realizovat pro něco smysluplnějšího, než pro ten souboj mezi rody. Než to tahání se vlastně o moc. Prostě dám vám důvod pro budoucnost. Ne, abyste si, jo, měřili pindíky. Takže prvorozené dítě vždycky přichází, a s tím slovem vždycky si to napište do úvozovek, vždycky přichází jako nabídka řešení dosavadního vztahu a dosavadních rodových průšvihů. To znamená, ten, kdo tady z vás je prvorozený, já nepochybuji, že vás je tu dost, schválně, aspoň 5 jich tady je prvorozený. Aha. Takže prvorození vždycky přichází jako velemoudré bytosti, které takhle jako koukali zhora na to, jak se ti dva v tom pinoží, jo, jak opravdu si říká, tyjo, to snad není možné, to má přímo jako před sebou to řešení. Proč to nevidí, bože můj? Když stačí tam jenom, jo, chodit jinou cestou do práce a najde to řešení. To tam leží, jo? Rozumíš, telefonní budka. A teď si vlastně ta rušička řekne, hele, jdu tam, já jim to musím připomenout. Takže když se podíváte, pojďme zkusit namátkou, když se narodí žena, dcera, tak zkuste odhadnout, z jakého důvodu se rodí dcera prvorozená. Pocitově, nepřemýšlejte. Podpořit matku. Super. Podpořit matku, OK? Když se narodí syn... Podpořit matku. Tak jak to je teda? Když se narodí syn, prvorozený, vždycky to bude pozice moudrého učitele. Vždycky to dítě má obrovský potenciál. Otázka, kolik oni mu toho dovolí otevřít, jo? Těch složek v sobě. Jakkoliv dokážou ti neskušení rodiče, kteří nikdy ještě o nikoho systematicky nepečovali déle než na víkend, jo, o bratrance. Možná na táboře 14 dní v kuse o Maloše.
Ale rozhodně to nebylo na 18 let každodenně. Nikdy ještě. To dítě dobrovolně souhlasí, že bude trenažér. Souhlasíte? Že na něm si to vyzkouší. Bude fackovací panák? Bude, bezvadné. Bude to trpělivý učitel? Bude to někdo, kdo se obrnil už dříve, než tu přišel, tím, že nikdy ani při největším mučení matkou a otcem nezapomene na to svoje poslání, kvůli kterému tady přišel? Slibuju si to, prostě vážu 3 uzle na kapesníku, abych na to nezapomněl. Je to někdo, kdo si to dobře promyslel tam nahoře a domluvil se, kdybych na to náhodou zapomněl, protože jsem dobře poslouchal přednášku na vesmírné univerzitě, co mi tady hrozí. Jo? Takže kdyby náhodou, tak si tam ještě nechávám záchranný tým nahoře. Jo? Ale nechte mě, prosím vás, do posledního výdechu, dokud vlastně vám nezatelefonuju, dokud nezavolám, prosím vás, 911, jo? Tak do té doby mě tam nechte se v tom pinožit, já to potřebuju, jo, si to odžít a pak vám tady podám hlášení, rozumíte, audit a tak dál. Dokud neuvidíte prostě, že jo, červený kód vysílám, víte, jak se vysílá červený kód? Lehnete na hladinu a přestanete kopat. A tady, jak máte ten terč, tak necháte opravdu tu vesmírnou GPS-ku najít váš, rozumíte, pin a přiletí pro vás vrtulník. Ale musíte lehnout na hladinu a přestat kopat. Musíte uznat, že na to nestačíte. To je všechno, nic víc. Stačí nám říct, tohle nedám. To znamená, můžeme říct, že prvorozené dítě je vybaveno extrémním egem, namyšleností, protože ono ví, že bude čelit velkým zkouškám, trenažerství, jo? Že bude ponoukáno tomu, že rodiče jsou neskušení a kdo ví, kam se to zvrtne, protože rozumíte, ta ženská si třeba od malička představovala, jaké to bude, až jednou bude matka. Chápete, ona si 20 let sbírala po kapkách, jo, svoji šablonu na budoucí matku, hlavně takovou šablonu, kterou nikdy nebudu jako moje matka, jo, to znamená, ona si budovala šablonu na základě toho, jaká nechce být, ne jaká chce být, na to nebyl čas. Tudíž ona na mě musí vyzkoušet všechno, co nechce být. Souhlasíte? 20 let, prosím vás, po kapkách střádání, to opravdu, abyste si vzali hroší kůži teda. Bezva. Bude teda tohleto prvorozené dítě vybaveno extrémním egem, aby nezapomnělo? Odolností? Neovlivnitelností? Takže kdo jste tady prvorození, mluvím o vás. Jo? Je to ono. Takže, ale vemte si ten velký smysl, ten úkol, že vy jste, dívejte, další dítě v pořadí už nebylo v plánu. Měli jste stačit. Chápete? Jedno dítě a dost. Tohle to jste slyšeli. Jo, jste dělohy, to křičelo na vás. Mezi 10 různými potenciálními rodiči jste si vybrali tuhletu maminku právě proto, že jste měli být vrcholem jejího života, zlatíčkem, miláčkem, naplněnýma vlastně snama životníma a já nevím, co všechno. My se přece tak milujeme s tatínkem a budeš splněný náš sen. Slyšíte tam někde? A budeme mít druhé dítě hned za 2 roky. Slyšíte to tam někde? Já to tam neslyším. Můžeme teda předpokládat, že to prvorozené dítě bude defaultně, to znamená v továrním nastavení, nenávidět svoje sourozence? Protože to mi jako matko chceš říct, že jako už po roce jsem tě přestal bavit? Neexistuje, matko. Si rozdáme s bráchou. Mu ukážu na páku. Jo, takže jak se vám nelíbí tady ty vlastnosti? Vysoké ego, odolnost, namyšlenost, nezvratitelnost, neovlivnitelnost, nenávist k mladšímu sourozenci potenciálnímu. Dobře, já to teda otočím. Co je na tom dobrého? Síla rozhodně. To znamená, jaká byste musela být duše tam nahoře, která si vybere tady tuhletu nevděčnou roli? Velmi odvážná a stará duše. Souhlasíte? Velmi moudrá duše. Možná jste v minulých životech zažili nějaké poustevnictví nebo poutnictví, to znamená odkázání sami na sebe. Možná jste v minulých životech třeba sami pečovali o velmi početnou rodinu. A stejně jste to dali, chápete? To znamená, přišli jste tady tříbit, co? Jakou vlastnost svoji? Ego ne. Lásku? Až tak ne. Sebeobětování, přesně tak. To je ono. To je, prosím vás, jeden z nejvyšších zákonů vesmíru. To znamená to umění se obětovat pro druhé. V
původním znění z titulky to byl tatínek a maminka. Prostě jste přišli zachránit vztah. To je úděl všech prvorozených. Proto jsme prokleti. Ze začátku. Souhlasíte? Mně se to moc líbí, protože jestliže jste byli hrdinové a byli jste rytíři a řekli jste si, já tady tomu světu chci pomoct, já tady chci něco s ním udělat, vyberu si nějakou náročnou rodinu, jo, kde to je jako, rozumíte, zkombinované tak jako nějak divně, já si to prostě tady, jo, a ještě se narodím v takovém zajímavém znamení, jako je třeba střelec, rovnou prvorozený, jo, nebo ryba třeba prvorozená, to je úplně super. To je výborné znamení jako na prvorozeného. Tak najednou zjistíte, že o tu rodinu až tak úplně nejde, ale jde tady především o vás. A najednou zjistíte, že bez tady takhle průserové rodiny byste nikdy ten charakter nevytříbili. Nikdy by vás to nevytrénovalo. Faktem je, že do dospělého života to má jednu velkou nevýhodu. Nikdo vám nebude rozumět. Nikdo vám nebude rozumět. Jako kdyby to prokletí nechtělo skončit. Jenom to bude mít jinou barvu. Ale když vám nikdo nebude rozumět, aspoň napíšete paměti, že jo, knihy, zákony možná. Pokud jste kozoroh, tak vám to nedá. Stejně ty zákony napíšete. Nebo aspoň firemní pravidla. Jo? Nebo aspoň skripta na něco. Tak. Jenomže to by musel být příběh, kdy jste jedináček a žádný ani myšlenkový pokus maminky další dítě mít. Jedno a stačí. Takových maminek není až tak úplně moc. Jsou mezi námi, které jedno stačí. A buď je to z důvodu komplikovaného porodu, anebo kariéry, jo, nebo já nevím, prostě to tak necítím. Já další dítě nepotřebuju. Tady o takovýchhle maminkách se teďkom nechci bavit. Chci se bavit o těch maminkách, které vlastně tím zjistili, tím porodem, že je to pro ně životní smysl. Že je to prostě něco, co tady vlastně hledali. Jo? Že je to něco, co je paráda. Najednou ten muž už není muž, ale s příchodem prvního človíčka otvírá kromě všeho, co už otevřel, otvírá kterou šablonu? Otec. Neboli táta. Samozřejmě má to svoje výhody i nevýhody. Velkou nevýhodu to má tu, že pokud nejsem připravený konfrontovat svůj život s principem mého otce v mém životě, tak se téhleté role otce budu bát jako čert kříže. Prostě nebudu chtít být tátou za žádnou cenu. A nebo budu spoléhat na to, že až po porodu, jo, to děcko jako vezmu do ruky, jako a jako nechtějí po mně jako těhotenství nějaké, rozumíš, láskyplné nějaké, rozumíš, tady chápavého chlapa. Jo? Protože já si pomyslím, že budu stejný fotr jako můj fotr. Jo, tak to radši prostě zkusím jinde s jinou. Jenomže to je nemlich to stejné, chápeš? Ona se do mě zabouchne a zase chce děcko. Tak zase uteču, go, už u třetí jsem, rozumíš, a ty jsi čtvrtá, jo? A všude utíkám před tou zodpovědností postavit se vlastně na šabloně otce. A teďkom ty po mě chceš jako zase děcko? Hej, vy všechny ženské jste jak podle šablony, vy jste všechny stejné, vogo. Trošku se zabouchnete, rozumíš, a už to chce děcko. Jak kdybyste toho chudáka chlapa neuměli pochopit, že děcko nechce, chápeš? Protože nechce bojovat se svýma démonama z dětství. Protože není jednoduché, prosím vás, stát se stejným chlapem, jaké nadávky slyšel celý život od maminky, tetíček, jo, a že všech žen, že bude stejný potenciálně takový chlap jako, jo, jako jeho táta. Děkuju, nechci teda. Já se necítím být chlapem, který by měl být pranýřovaný za to, že je otec. Jenom tak, jako, jenom protože jsem se stal otcem, tak už jsem vlastně jako kdyby ocejchovaný, chápete? A ještě se neukázalo, jestli jsem dobrý nebo špatný, respektive stal se s chlapem, to už je vlastně samo o sobě pruser. Jo? Teď jsi táta, takže už na tebe spadají všechny šablony. Jsi zakletý člověk, už nemůžeš být svobodný, protože od tebe se očekává automaticky. A protože to nebudeš plnit stejně jako fotr, chápeš? Protože to už je automaticky předpokládám, že budeš stejný jak tvůj fotr. Takže není jednoduché se s tím popasovat. Nejprve překonat stín svého otce u prvního dítěte. To není vůbec nic jednoduchého. Je to někdy velmi složité a i s přibývajícími dětmi si to ten chlap ještě stále dohání. Jo? Ten model toho otce. Jako kdyby další děti vůbec nepřišly jako na řadu vůbec. Jako kdyby se mu žádné další děti nenarodili, furt to jedno jenom. My
za chvilku zjistíme, co ten chlap tam bude muset dělat. Jo? Není to vůbec nic jednoduchého. Máme tady ženu, která už nebude nikdy ženou, ale už bude máma. Máme tady dítě, které už nikdy nebude člověk, ale bude navždy dítě, chápete? To není nic jednoduchého. Dítě je taky role, protože na slovo dítě máme taky očekávání, že jo? Jaké by mělo být ve dvou letech, jo? Kdyby měli zuby růst, chápete? Jak to, že ještě nemluví, jo? Jak to, že neříká z, chápete? Takže není jednoduché být dítětem, když vám to nikdo nevysvětlí, co to znamená být dítětem. Oni vám vysvětlí, co je to být dítětem, až teprve něco neděláte. Do té doby dělej to, co děláš. Až to nebudeš dělat správně, my ti řekneme. Psycholog, pediatr a někdy i patolog. Jo? To znamená, často je to učitel. Jo? To je takový hrobař. Takže dívejte se. Podívejme se teda na to. Jo? Další prohlášení. Máme tady nejdůležitější šablonu, která existuje v rodině, a to je archetypální první trojúhelník, který vlastně vznikl a bude dávat až do konce vlastně dnů šablony na všechny. Táty na všechny. Mámy a na všechny děti. Takže, jestliže se najednou zjistí, že třeba sourozenci si mezi sebou nerozumí, že starší se chová nějak podivně k mladšímu, a je to vlastně jako kdyby porušoval svoje povinnosti staršího sourozence v péči o mladšího, tak je jasné, že musíme hledat vlastně chybu v nějaké šabloně, kde máma se špatně stará o své dítě. Souhlasíte? Já se zeptám. Může se stát, že třeba to dítě se chová jinak, než si máma představuje? A já se zeptám. Co je na počátku? Je to špatně chovající se dítě, nebo že tomu dítěti nikdo nevysvětlil, jak se jako dítě má chovat, aby to bylo podle představ mámy? Co bylo na počátku? Je možné, že by se dítě už defaultně nastavilo anebo narodilo už jako provokatér? Nikdy, přátelé. Dítě se nerodí jako provokatér. Ale existují tady mámy, které vlastně vůbec neví, co za prvé od dítěte můžou očekávat. Za druhé mají tam tisíce a tisíce strachu, jaké to bude, až to dítě bude všelijaké, jestli ho vůbec zvládnu. Za třetí, nikdo tomu dítěti nevysvětlí, jak to má vlastně dělat. Myslíte, že třeba malé miminko v kolíbce nemůže přijímat vaše vysvětlení, co od něho čekáte? Může? Jak je to možné? Co byste museli udělat, abyste vysvětlili dítěti, co od něho čekáte v kolíbce? Prosím? Mluvit na něho? Dotýkat se ho? Napojit se na něj? Cítíte, jak to je závadné už teď, jenom se o tom bavíme? Jak furt zůstáváte těma matkama trapně? Protože ta matka furt jenom leze z toho kopce dolů do toho údolí, chápete, za tím dětskem, aby ti jenom něco vysvětlila, ale okamžitě nahoru do chatičky. A je mezi náma jasné. To je přesně ono. Přesně tak. Tak teď jsme si ušetřili asi 15 minut výkladu. Výborně. Ano. To znamená, jestliže maminka opravdu neumí dítěti vysvětlit, jaké má být dítětem, tak se musí nejprve sama začít takhle chovat ke svému partnerovi. Sama se stát tím dítětem a takhle se vlastně dožádat od toho muže, co vlastně po ní chce. Jako matka jeho její energetická. Jo, rozumíte tomu? Není to moc složité teďkom? Takže dívejte se, vysvětlím. Máte dítě, které ještě s váma neumí komunikovat. Vy neumíte telepatičtinu a neumíte miminkovštinu. Jo? A nemáte zapotřebí vlastně se tady jako, rozumíte, vy musíte vařit, chápeš? A musíte facebookovat, chápeš? A to není nic jednoduchého, když máš děcko. Některé to stíhají bravurně, to je pravda. Takže máte dítě a najednou vy vlastně se přistihnete na to, že se uvozovka hnudíte s tím dítětem. Jo, že prostě to nějak jako to jsou, jako odbydete si svoje rituály, okoupete, rozumíte, vyměníte plínky a dobrý.
A najednou, jako kdyby vám vlak ujíždí, protože vy vlastně tomu dítěti neumíte říct, co od něho čekáte přesně, že jo? To dítě jako, že se chová slušně, kdo si co si. A řekne si to takhle, jako bude pořád, takové zlaté děcko. My víme, jak to dopadne, že nakonec. Protože si teď zaděláváme na průšvih, že jo? V období míru a zdánlivého klidu vznikají základ ticho před bouří, přesně. Takže najednou se přistihnete, že s tím dítětem nezažíváte nic vzrušujícího. Jak je to možné? Teď vy jste přece teďkom novodobí partneři. Vy jste vlastně jako kdyby před chvilkou to stejné, co váš chlap s váma. Rozumíte? Teďkom to vzrušení té vaší rodiny přece je mezi vámi dvěma. A chlap přece není doma. Přijde domů a chce doma jiskřivou ženskou a ještě jiskřivější děcko. Souhlasíte? Ale ono to je jako takové, rozumíš, děcko tam leží, ona si tam facebookuje a je to takové docela mrtvé. A on řekne, tady se něco děje, něco není v pořádku. Důležité je, že vztahy můžou být pouze mezi dvěma lidmi. Ti se můžou k sobě přitahovat a jiskřit mezi sebou. Nemůžou tři lidi, prosím vás. Kdo si to vyzkoušel, jiskřit mezi třema lidma? Tahle věta nepokračuje. Tak. Vždycky je to tak, že jiskří dva lidé mezi sebou. A jestliže před chvilkou jiskřil muž se ženou a teď se vlastně ta štafeta posunula vlastně, že dítětem je teďkom dítě, tak může přece jediný způsob je, že teďkom můžou tady tíhleti dva jiskřit a dodávat vlastně sílu té rodině. Protože až přijde čas a táta přijde domů, tak prosím vás, bude jiskřit táta s dítětem? No jasně, že jo. A máma si může na chvilku odejít vedle, že jo. Takže ještě jednou se vrátím k tomu. Jestliže maminka neumí dítěti vlastně vysvětlit, co po něm chce, tak je nutné se vrátit do toho, že ona před chvilkou byla dítětem pro tuhle matku a nechat si to vysvětlit od tohohle muže, co po ní zrovna teďkom chce. Souhlasíte? Ne, aby teďkom narychlo zase z hlavy vymýšlela logická pravidla, jaké by dítě mělo být ve dvou letech. Protože to dítě vtlačí do nějaké šablony, které pro to dítě nebude přirozená. Jo, ta šablona bude na prd, bude omezovat jeho možnosti. Ale co kdyby ta žena řekla, hele, mně ti to člověče připadá, že to dítě je takové zlaté, víš? To je takové zvláštní. A ten muž mlčí. A na druhý den přijde domů muž a vy řeknete, ty mě ti to připadá, že to naše dítě je takové zlaté, jo? Takové bezúdržbové skoro. A ten muž mlčí. Na třetí den přijde muž domů a žena říká, to dítě naše je zlaté, jo? Takové bezúdržbové, a ten muž mlčí. Na čtvrtý den mlčí, na pátý den mlčí. A vy najednou zjistíte, jakoby vás přepadl pocit, že on se nezajímá o to, co zažíváte vy s dětskem. Jako kdyby se najednou oddělili dva ostrovy, on tady jako hlavně mi jde najíst a vy si tu dělíte přes den, co chcete. Ani se nezajímá, ani přes den nezavolá, ani si nenechá ukázat fotky a tak dále. A vy jako normální člověk, jako samozřejmě, dokud jste s dětskem a ono vám zaměstnává mysl, tak je to fajn. Ale co když najednou se vám postesne, že byste si rádi zašpásovali s chlapem, jo? Trošku nějaké jako partnerské nějaké jiskření. Nejenom to mateřské jiskření. Ale tohle pouto už je zpřetrhané. Protože ten chlap, jako rozumíte, tak jo, to je normální, ne? Že matka se stará, děcko je bezúdržbové. To je přece normální, ne? A najednou zjistíte, že ten chlap vlastně po vás nic nechce. On si neví rady najednou s tím, že je všechno v pohodě doma. On to nechá na vás, chápete? On vás nechá na holičkách. Protože už jste v tuto chvíli přetížili jeho systém tím, že on neumí vymyslet nic pro ženu, která už je matka, chápete? To už je nad jeho síly. Protože partnerkou už nejste a očividně nikdy nebudete. Jo? Bezdětnou. Ale protože on... Teď se zeptám. Jak to, že ten muž je prázdný? Jak to, že neumí vlastně třeba se zapojit do toho vašeho úplně jiskření, úplně do toho nadšení a být nadšený s vámi? Jak to, že ten muž se najednou odcizil? Jak to, že když se ho zeptáte, tak nezajdeme někam třeba na diskotéku? Něco prostě, pojďme někam. A on řekne, ty víš, jako... Kde se to vzalo? Ne, pozor, kde se to vzalo? Protože ten muž už dávno není jenom člověk. On vlastně už vůbec není člověk. Protože když jsi na začátku vztahu byl jak malé děcko, chápete? Když jste spolu jenom chodili. Když vás dobýval, když se vám dvořil, tak se stával matkou. Trošku jako, rozumíš, zavolám, nějaká ta kytka, rozumíš, nějaké to kino.
jo, nějaká ta večeře. Takže si ošefovával si vlastně tu roli matky. Ale narodilo se vám dítě a jakou roli si teď ošefovává? Otce. A teď se zeptám, není to náhodou tak trošičku jako úplně stejné jako v jeho rodině? Že ten táta si vlastně neví rady se svou rodinou? Že neumí tu rodinu nikam posunout? Že neumí nic kloudného vymyslet s tou rodinou? Že neumí svým synům předat svoje řemeslo? Že tu rodinu neumí konsolidovat a sjednotit? Že pro tu rodinu nemá žádnou duchovní hodnotu a cestu? Že nemá žádnou filozofii? Že nemá žádný erb, zvyky, rituály? Podíváte se na tchána a je vám jasné, proč váš chlap se odendá z ložnice, když máte první dítě. Protože ten muž nevěděl, že se bude potýkat s šablonou svůj táta. To nevěděl. Ale to tak nějak přišlo samo. Jako kdyby to děcko bylo nějaké zaklínadlo. Všecko se zkazilo, jakmile se narodilo naše dítě. Všechno se pokazilo. Do té doby jsme, rozumíš, večeřičky, dovolenky, super to bylo, kámoši, chlastačky, fungovalo. Ale s prvním dětskem průser. A já budu tvrdit, že prvním dítětem se teprve otvírá to rodové prokletí, abychom si ty šablony začali opravdu čistit.